začít. Tak jo, vítejte na Session 9, the fucking země kruh, země, která actually není kruh. Máme tady, dalo by se říct, skoro i většinu naší party. A pokračujeme tam, kde jsme skončili, což vím, kde je. Opravdu. Prakticky začínali jsme tím, že Sam měl epický flashback na ukolébavky, které slyšel od jeho dědy, o které moc neví. A potom, když se další dne všichni probudili, tak viděli Shahailu, jednu takovou paní, která řekla, oh yo, bitch, I gotta head out. Musím prostě vypadnout. Olivere, mám pro tebe důležitý info. Oliver pravděpodobně neposlouchal. A pak odešla. A tak si všichni řekli, tak prostě půjdeme dál. Chtěli jsme najít nějaký pěkný kámen, nějaký fakt epický shooter. A tak se vyjedali za epickým shooterem. Našli tam partu několika lidí, kteří taky hledali ten shooter, který zkoumali ten shooter. A taky poznali Charge, novýho člena party. Všichni zatleskáme Chargeovi. Dobrý ustačí s tleskáním, jsem řekl. A všichni se seznámili i s tou partou, která se moc seznamovat nechtěla, se ptala se jak na pár otázek, oni dali pár odpovědí a odešli. Sindr se taky podařilo šáhnout na kámen, Sindr splála víc než obvykle. Dominik, vypadně, ještě budeš hrát. Běž na Twitch. Začala vidět nějaký podivný věci, úplně jako ty vole, Meliane, ty svítíš a Melian, ty vole, já fakt svítím, god damn, takže Melian taky teďka vidí podivný věci. A pomocí sama se podařilo všem rozluštit nápis, který se na kameni objevil a bylo tam napsané něco, ej jo, tvůj děda tady zanechal nějaký vzkaz a máte asi jít tamhle tím směrem. Sindr tam měla i vzkaz od svojí matky, která tvrdila, že dala svůj život pro to, aby ona mohla žít, jak tragické. Vydali se teda směrem na Never Eat, takže na východ. A tak jste šli na východ a dorazili jste na východ a je tam teďka hodně vody, fakt hodně vody, tolik vody, že potřebujete loď, což je problém. Dostali jste se do přístavního města, to není ten problém. Problém je, že když jste se zeptali prvního člověka, který by vás převez, tak řekl, jo, you gotta be a little bit richer for that. Řekl vám, že za 500 zlatých vás převez a vy jako bro. To ne, to se nestane. Takže teďka jste tady, ten týpek od vás odešel, protože viděl, že jste naprosto broke. A co děláte? Pokud si chcete doplnit svoje rešny a tak dál, určitě můžete. Vidíte tam spoustu různých obchodů s rybama. Vypadá to, že to tady je takovej velký market. No, asi tak. Když to chcete dělat? No, tam si doplní rešny. Chcete si doplnit rešiny všichni? Nebo čistě jenom yes. Já si taky doplnil, no. Taky, ať mám ňom ňom. Hell yeah. Já bych si doplnil, kdybych měl peníze. To stejně, úplně. Actually nedoplním, bo myslím, že nemám peníze. No to bych si taky mohl kouknout, kolik mám peněz. Já doslova mám 0 zlatých, já budu... Já mám 9, takže já jsem ještě v klidu. A já mám ještě jako, já mám ještě rešiny na kolik, na 7 dní. No to já taky, no. Tak jo, když procházíte městem, tak vidíte spoustu různých stánků s rybama. A jeden vás zaujme kvůli tomu, že má ryby, které vypadají čerstvější než ostatní. Vypadá to, že byly čerstvě chycený a u nich sedí nějaký goliat. Je menší na poměry goliatu, ale stejně je neuvěřitelně nakombenej a vypadá, že už je starší. Jako tam prostě sedí se svojí dýmkou. A jako tam jako kouká. Furt tam sedí, můžete za něj jít, anebo můžete jít jenom. Já to tam jdu. Kouká. Tak co? Nazdar šefe, jak to dýmuje. Dýmuje, jak to dýmuje. To skvěle. Aha, až super. Tam se dýmuje. Co to bude? Jak to? Jak to, že no... Já nemám žádný peníze. Já nemám peníze, ale no tak. Vidím, že máte fakt dobrý ryby. Tady a jestli máte problém s rodí, nechtěl byste s tím nějak pomoct? No, to bysme mohli. Tak jak se dohodneme, co byste za to chtěli? Šifonžete? Já chci tu nejlepší rybu, co máte. Nejlepší rybu? Všechny moje ryby jsou nejlepší.
No. Máme tady několik věcí. Máme tady reverzní makrely, jsou fakt dobrý. Máme tu tunové tuňáky. Máme tu spirální medúzy, sumosumce, všechno. Spirální medúzy, ale jakože reverzní makrely to zní tak jako opačně. No oni plavou pozadu, že jo? Pozadu jo? Jo, oni jsou takový dva velký víry. A oni všechny ty ryby musí prostě plavat jinak, že jo? Tohle nejde jen tak. A co taková uzená reverzní makrela? Je taky pečená pozadu? To teprve budou. Ne, není pečená pozadu. To ne, to ne. To neumím, malý pozadu. No, tak a ty, jak, co byste potřeboval s tou lodí udělat? Opravit jako ten motor? No, to neopravíte, to je v prdeli, ale... Hod, budu potřebovat někoho, kdo mi bude točit, že jo, s lodním šroubem. Točit s lodním šroubem? Já sám jako se moc nejsem. Ale určitě někoho najdu, tak vydržte. A vrátím se ke skupině a zeptám se. Hej, hoši a Cinder, kde z vás největší silák? Já. No. Možná bych to taky zkusil. Taky se trochu cítím dneska, že mám svůj silový den. Hele. Takže. Sorry, že jsem na tebe zapomněl, tak je. Jsem se tě chtěl zeptat, ale máme tady takovýho svalnavce, jako, tak určitě to bude vyřešit. Se rozhodneš, kterýho z nás tam pošleš? No, tak jako, a tak můžete točit oba, ne? Hej šéfe! Kolik tam je místa na to točení? Dva lidi třeba. Bohu to dva lidi. Hele, když budete točit jak blázni a budeme s tím chytat ryby, tak nám dá makrelu. No, to je dobrý díl, ne? Jenom jednu pro nás všechny, to je trochu málo, ne? Šéfe, kolik dostaneme těch makrel? Kolik je chytím? Tak jo. Slyšel jsi to, kolik chytí? Tak to... Koukni na ty ryby, když to jsou ryby, kámo. Ty vole, takový jsem neviděl ani u nás doma. Koukni se na všechny tyhle ryby. Všude okolo. Žádný takový tady nikde nevidíš. A začnu to tam řvát jako blázen, abych ti dělal reklamu. To je velice milé, ale... Už se s tě nemusíš párat, se mě za chvíli půjdu do důchodu, tak je to jedno. Má něco v puse, Dave, ty vole. Mám dýmku. Tak kazu. Neznáš. Já to vidím. Pardon. Dobře, tak já to zkusím. Pojď ten Alice, pojď mi pomoct. Sam to přijde. A kde pak lovíte tady ty ryby? Na moři. No jo, ale v jakých částech? Jenom tady na okraji, moc daleko jít nemůžu, že jo? Je to malinká loďka. Ale připadá vám trošku divný, že on vás vezme na moře a dávám všechno, co chytí. Jako... Tak jako jestli ti to vadí, jak to může stačit, ale to je úplně jedno. Tak jako to já se s tím tady nepářu. Tak nám. Říkám, mám chvíli do důchodu. Asi úplně všechno vám nedám, že jo, co nalovím, ale můžeme se rozdělit, samozřejmě. No, můžeme zkusit. Mám to vytrhlo trošku trn z paty, proč ne? Protože nemůžu, že jo, točit, tak to budu lovit, to úplně nejde. What the fuck, no. Ono to je takový problém, ale já vám to vysvětlím po cestě. Jaký problém? No tak, jsou tam ty víry, to znamená, že je tam furt proud, jo? A já potřebuji se držet na místě a stejně tak tu bojku. Že jo? Jo, chápu. Tu. A tím pádem musím pořád natáčet, aby zůstávala na místě a ryba si chytila. No, to zvládneme, to je zní jako maličkost. Aspoň doufám. Tak jo, tak pojďte se mnou. Dovede vás po chvíli na Geomolo, který tam je. Vidíte tam spoustu různých velkolepých lodí. Některý jsou
Některý vypadá to, že mají stejně, že mají prostě jako lodní šroub, ale mají ho jakoby namontovaný na něco, čím se musí točit. Potom jsou tam jiný, který jsou očividně parní stroje, který jsou prostě obsluhovaný párou. Vypadá to, že tady není úplně rovnoměrný jako rozložení technologie. Vypadá to, že některý mají lepší technologie než jiní z nějakého důvodu. A když se konečně dostanete do jakoby nakonec mola, tak nevidíte takovou menší loďku, do které se dokážete všichni nasoukat, nebo aspoň všichni, kteří hrajou, actually v tom sešnu. Wow. Shots fired. Tam sednout, vidíte tam jednu takovou páku, že jo, se kterou můžete točit. Nebo řekněme, aby to bylo trošku lepší, tak vidíte tam teda dvě páky, abyste každý mohli točit jednu. A všichni tam nasednete, pomalu vyplujete na cestu a... Tak co, když jste tady nový, jo? Procházíme to měst, tímto městečkem, ano. My jako vlastně jsme chtěli se dostat skrz jako na druhou stranu, eventuálně. Na druhou stranu moře. A máte peníze. No... Trochu? Spoustu. Spoustu. Já jsem tady lovíte makrely. Spoustu, pokud je hodně 9 kruhů. No to tady fakt není. A. Tak musíme asi oslnit lepší lidi možná. Nebo, aby nás někdo možná sponzoroval na tuhletu výpravu. Nebo z těch makrel můžeme udělat sushi. Já vám to nechci kazit, jo, ale... Tady dobrý lidi nenajdete. V poslední době je to tady nějaký divný, víte jak. A co takhle? Co takhle najít špatný lidi, který by nás přenesli na další stranu? A co najít špatný lidi? Ty okrást o jejich loď a pak se převíst sami. Jestli chcete najít špatný lidi, tak já si myslím, že v téhle době to bude fakt jednoduchý. Ale tak. Je to tak. Můžete se zeptat takových těch divných lidí, co jezdějí v takových těch povozech. Jako... Jednou, prostě aspoň jednou denně, tudy projede povoz. A vždycky tam na něm jedou nějaký dva divný lidi. Očividně lidi, kteří prostě nemají vůbec nic dobrýho jako na práci. A prostě někam s ním jedou. Je to divný, že vždycky jednou denně. Některý, já tady nejsem na žádný pověry a takovýhle blbosti, jo. To spíš zní jako kdyby to byly jenom nějaký zevláci, jenom se tak projíždějí. No jako, to jsem si myslel taky, jo, ale byl jsem jenom v hospodě a někdo říkal, že prej slyšeli hlasy z toho povozu. Což je divný, protože obyčejně v povozech, ze kterých jsou slyšet hlasy, tak tam jsou taky okna, že jo. To nejsou povozy a převážení lidí. Ale tak zase, ožralové, jo, v noci. Ale tak obchoduje se tady se vším. Jo, jsou tady všichni možní lidi. Kdo ví, hele. Potom jsou tady taky takový... Slyšel jsem, že jsou tady potom ještě nějaký jako nějaká parta nějakých chuligánů, který prostě chodějí a přepadávají lidi. Není to no kupritový ostří? A u těch chuligánů nevíte někdo, jako kdo by zaplatil za to, aby se jich zbavil? No, kupritový ostří nevím, ty neznám. Jestli někdo se má někoho zbavit, jako těch na povoze, myslíš? Ne, těch chuligánů. Tak když dělají bordel, tak kdyby jsme s nimi něco udělali, byl by někdo, kdo by se to dokázal jako zaplatit? Hele, určitě stráž by vám jako zaplatila, protože prej umřelo i pár jako lidí ze stráže od nich. A je pravda, že některý jsem znal, jo. A už tam nepracuje, už jsem je neviděl. Takže možná. No, takže teďka musíte... Ne, oba dva, jo, musíte prostě úplně stejně točit, abychom zůstali na místě. Já si musím frut, bez dýmky to nejde. Na hodin. Teďka budeme muset chvíli čekat, než se nějaká chytí, jo. Takže,
kdo a ještě volí ruce, tak si vemte frut, tam máte červy, jo. Stále píkete a teto ta a potom si jde vol točit proti Frodu, jasný. Tak jo, kdo chce lovit ryby? Když jsem lovil ryby. Dva musí točit. Já budu točit teda jeden. Jsem by lovil ryby. Kdo, musí ještě někdo točit. Já taky budu. Jo? Vypadnul mi elektřina. Jo, zníš jako, že jsi bez elektřiny. Do prdel, já jsem si nekoupil jogurt. To mě mrzí, chceš lovit ryby. Okay, no, lovíme Honzo. Ryby. Tak jo, Honzo, Olivere, lovíte ryby, hoďte si survival check. Let's fucking go. No, hodíš mi ho, prosím. Hodím tě ho. Můžu taky lovit, když netočím. No jasně, že můžeš lovit, já jsem říkal, kdo chce, tak může lovit. No, že můžeš, ty to musíš. Samovi nejde, 4. Pokud Tarkin mluví na nás, tak je mutlej. Jak to, že má internet? Seš mutlej, Dominiku. A neslyším tě. Tak tě neslyším, ne. Survival chceš? No to chytám. Survival? Yeah, hell yeah, brother. 15. Tak jo, Pepin má 14, ty máš 15, kolik má Honza? 4. 4. OK, takže Oliver i Charge. Vy oba dva se vám podaří chytit, řekněme, že se vám podaří chytit každému po jedný reverzní makrele. Olivere, tvoje je menší, tvoje může být třeba takováhle. Charge, tvoje makrela má prostě klasickou standardní velikost. Výdech, kapitán vyšvihne prostě, podaří se mu na palubu vyšvihnout. Velice pěknýho sumosumce. Vidíte, že je asi takhle velký. A to nepřehání, protože ji fakt vidíte před sebou. Tyhle, maxi. Jo, tohoto, to je jeden z menších. Jednou jsem chtěl takovýto. Jo, fakt, že jo? Ukázal, ale stutil se, tak. Utrhl, vyskočil, nezbedník jeden. Tak jo, chcete si ulovit ještě jednu? Jo, já určitě. Taky samozřejmě. Tak jo, takže házím survival za Pepina, to je 12. Sam to chci zkusit taky. Tak jo, Samé, let's go. 13, alrighty. Kolik má Sam? 10. 10, alright. Takže zase se vám všem podaří chytit ryby. Samé tvoje menší. Tobě se podaří chytit vertikální ten sandát. Vertikální sandátek. Jo, ale menší. Vertikální sandát? Ano, vertikální sandát. Olivere, tobě se podaří chytit spirální medúzu. A Chargy, tobě se podaří chytit tunový tuňák. Asi tak střední velikosti. Má tunu, jo? Ani ne, nemá tunu. Můžeš se zeptat kapitána, týpka, proč se tomu tak říká. Už je takový weird. Oh, ne, v pohodě. Já točím. Tak jo. Alrighty then. Kapitánovi se taky podaří ještě vytáhnout ryba. A už je jako... Teď já vědět, co unavený. Jichom tohle zabalit. Máme ryb spoustu. Tak. Otočte to a zase zpátky na bolo. Jedem. Poplete zpátky. On vám jako partě dá ještě jednu z těch ryb, co chytil. To je pro vás. Snad vám dobře poslouží. A když tak, já jsem se ještě nepředstavil. Jmenuji se Garengar. Lovím tady ryby už spoustu let. Předtím jsem byl námořník. Plavil jsem tohle moře. A rád vás poznávám.
Kdybyste potřebovali ještě něco koupit, nebo byste si chtěli zalovit, tak klidně se mnou přijďte. Nějak to pošéfíme, jo. No, když nám takhle jako nabízíš služby své, nebo no. Kdybys nám ty ryby nějak upravit, aby to, aby nám vydrželi jako na cestu? No, pokud si doběhnete prosul, tak můžu. Asi nemám. A kam, jako do moře? No, jako tamhle je stánek, že jo. A kolik soli potřeba? To, oni vám řeknou. OK. Hele, já nemám peníze, tak to musíte koupit vy, hoši. Já taky ne. Pohoda. Skoukaj. Jdete si koupit sůl? Silmar, běž to koupit. Ty jsi říkal, že máš peníze. Cože? To takhle hodíš na mě? Ale já jsem zařídil ty ryby. Ty chceš sůl, oh můj bože. Tak dobře. Tak já tam jdu. Tak jo, na mě. Když se budeš koupit sůl, tak na to množství ryb, co máte, tak vás to bude stát zlatý. A tady máte zlatý, pane, za tu sůl. Vemme si dost soli a přinesíš to zpátky. Ten týpek jakože začne precizně krájet ty ryby, vykostěvat a tak. Potom je do té soli naloží a řekněme, že já nevím, za půl hodiny třeba máte ready několik ryb na cestu. Můžete si je mezi sebou nějak rozdělit. Včetně i té meduzy, ta je normálně jedla. Pustí. Oh, super, děkujeme moc. Sakra. Jo, nemáte zač, nemáte zač, pánové. A teď jak se dostaneme přes tu vodu do háje? Píš jenom taková otázka. Když jsi říkal, že teď znáte takhle to moře a no. tak neslyšel se o tom kamení hrdinů uprostřed víru? Ne. Ne. Jakože, pardon, že se sněju o hrdinech člověk slyší, že jo? No. A jsou všude? Jsou všude hrdinové? Ale... jsou všude možné. Tady moc ne. A je to nezajímá, tady nic není. Ale o kameni hrdinu. Ale já jsem plavil moře. Děvkařil, jo. Takovýhle věci. Ale. Člověk vlastně lítá sem a tam, nemám moc čas na rodinu, že jo. Ale nějaký kameny. To jsem fakt někde neřešil, jo. Fakt ne. Absolutně chápu. No, tak děkujeme za informaci. Nemáte záč, pánové. Já vám děkuji, že jste mi pomohli. Bylo to fajn se zase vyplavit na moře. Musím si to nechat opravit, ale vůbec nevím kde. Asi půjdu do důchodu předčasně, už je to stejně nebaví. Pane, choďte, pak vás už potom neuvidíme. Ale to já tady budu už bydlet do konce života, že jo. Co mě určitě tady uvidíte. A když ne tady, tak v hospodě. Ale já už mám své nalovíno, já už mám své vyřešíno, že jo. Já už se starý tím nechci párat. Ale možná bychom od vás mohli odkoupit tu loď a vydat se tam do toho víru s tou vaší lodičkou. Ale to nechcete. Oni tady, poblíž u toho břehu, tak tady, jak je ten vír daleko, tak tady jsou ještě jako mírnej ten že jo, proud. Ale potom dál, to by vás smetlo. Nemáte šanci. Aha. To by byl průser, to vám nemůžu udělat, pánové. Já, dobře, děkujeme, děkuji za informaci. Nemáte zač. Moc rád bych vám pomohl, ale bohužel to nejde, budete muset najít někoho jinýho, kdo má nějakou pořádnou loď. Nejlíp někoho, kdo samozřejmě je nějaký námořník, než vám prodají loď a vy potom nevíte, co s tím, že jo. Jo, samozřejmě, no. A vy byste nevěděl o někom? Tady každý, kdo má loď, tak jsou to všichni takový držkrašle, že jo. To oni vědí, že v tomhle tom je ohromný biznes. Si myslíte, že tady všichni trčejí, protože chtějí? Že by nejradši vypadli, že nemůžou, protože to stojí majhlance odsud dostat. Nemyslíte, že tady třeba jsou pašeráci v tomhle tom jako městě třeba, který pašujou skrz vodu třeba něco? Nevím. Já už v tomto biznisu nějakou dobu nedělám, takže se dlouho neplavím takhle jako námořník. Já už jen mluvím ryby.
Ale tak děkujeme za informaci. Nemáte zač, nemáte zač. A můžeme se zkusit vydat třeba na tu stráž, třeba tě by nás mohli nějak popostrčit. Vyděláme si třeba nějaký peníz, víš co? Máme čas. Jdete se cestou za stráží. A procházíte městem a vidíte jeden z těch povozů, o kterém těch rybář mluvil. A jak tak procházíte, vidíte doma je zapřeženýho koně, dva ty týpky, co vedou toho koně. A hoďte se perception check. Perception 4. Já jsem něco hodil a nevím co. Dneska házím, ne počkej, mám vlastně 8 mám. Trade. Já mám... Ty máš 3, počkej, tak kde jsem hodil kurva já? Já jsem hodil na Perception a nic se nehodilo. V D&D build mě mrdá, kámo, taky hodím to tady u sebe. 16. Hohoho. Alright. Počkej, takže já si to přeroluju. Může mi to říct, oni všichni už si to... 20, non natural. 16. 20 nad nad a 16, ok, všichni, co máte nad 15. Slyšíte hlas zeměř toho povozu. Ty Lukáši s 20. Já slyším hlas. Dokážeš i... Já mám 20. Dokážeš i... Oliver to má. Dokážeš slyšet, že to je nářek. Někdo tam brečí. Hej kámo, někdo tam brečí. Slyšíš to? Jo. Je tam hodně lidí na cestě? Ta ulice je prostě jako poměrně prázdná, moc lidí tam není. Já ťuknu do Olivera. Olivere, dokázal by ses přichytit na ten povoz nějak nenápadně a my bychom tě následovali dovnitř. Že kdyby zajeli někam do baráku, kdybych, že bys tam otevřel zevnitř. Co kdybych se sebou nechával stopy? Hej, klidně. Něco, co poznáme. Kusy soli? Zbytky soli? Já mám 1000 kuliček, tak já za sebou budu nechávat kuličky železený. Ok. No. Kdyby si je zavezli dovnitř, tak otevřeš dveře, my budeme hnedka venku, jasný. Jdu udělat to, co popisoval Lukáš. Resident, tak jo, počkej. Já vás hodím sem. Let's go, kdo nemá zapnutý Roll20, tak přichází o hodně. Mám je tam zrovna hentai. Oh, že nahá lis? Celý bylo, vole. To jo, no. Jsi zaplať commission, ty hovaru. Ty jsi gay. Jako třeba má Pepin, otevřený Roll20. Jo, sorry, já jsem ten internet. Já to pěkně dejvem. To jsi kreslil sám? Ne. Já už vidím ten začmarovaný watermark nahoře. No, já jsem nezačmaroval. Oh, ok. Možná už to někdo ukradl přede mnou. Jsou samý čorky normálně. Nevidím teda někde ten watermark, ale mám varma. Pohodě, chápu, fixuji, respektuji okačko. Jako, tož dobré slyšet, jako. Tak jo, zajímalo by mě, jak hodlá teda Oliver se nenápadně přichytit na vagon. Normálně? Prostě, počkej. Půjdu sem, kouknu se, jestli se na mě nekoukají. Nevím, že se na tebe koukají, ale pokud potichu proběhnu za to a půjdu, jakože půjdu zatím. Půjdu zatím, takže se nebude přechytávat. No... Je to nějak rychlý, jakože bych zatím nestih jít? Musel bys jít rychlejším krokem. Půjdu rychlejším krokem a nepůjdu tak jako úplně zatím, aby to nebylo extrémně nápadný, ale tak nepůjdu jakoby, půjdu tak jako v úhlu, abych jako byl z jejich zorného pole, i kdyby jako koukli za to. Takže jako trošku zatím. Hoď stealth check. Ok. To prdele, 9. 9. Ok, jdeš pomalu za tím povozem. Nechte mě jenom to upravit, já totiž nechci, abyste viděli vnitřek toho povozu, že jo? Jasný.
Takže já tady to musím trošku to... Zatím... Polozem, baby. Já to jenom posunu všechno, je se neboj, že najednou nic nevidíš. Neoslepnu si, neboj. Je naprosto normální, se stává. Tak on nevidí před tím, když je za tím vozem, že? To je v pohodě? Před dubem, za dubem. Myslící emoji. Emoji. Najednou černá, ty vole, skvrna se objevila před náma, ty vole, zahalující úplně vše. Ono to tak je, no, se to stává. Ty pičo. Černý skvrny, kind of bullshit. To jsou pravidla, kámo, zeměkruhu, kámo, prostě. Jdeš. Tak jo. Jdeš tady zatím povozem. A chystáš se hodit první kuličku a vypadne ti víc ball bearingu, než chceš. A zacinká to. Fuck. Vypadá to, že ty kočí, už jsem si vzpomněl na jméno, že ty kočí si toho úplně nevšimli, ale slyšíš jedno dítě před celou ulici jako hele, mami, tady pánovi něco vypadlo, se to blízká. Počkej, já se to jdu vzít. A přiběhne prostě k tobě dítě a začne, a jako, můžu si to vzít, prostě bylo se hezky blízká. Já jako zakývám jenom. A pokračuju, jako že mi to je jedno prostě. Jo. O, rejte den, hoď se další stelček. OK. O, 16. 16, alright, let's go. Vidíš, jak tady ten povoz, já to zase hajdnu, změní směr a pojede tudyk, hold up, já tady musím udělat trošku reorganizování. The fuck? Am I retarded? Yes, I am. No. Koně, let's go. Kůň zmizel najednou. Pod koně. Začne panika. Za koněm. Du. Alrighty, tak jo. Reveal my ass. Holy shit, he revealed his ass. You will not believe your eyes. Ach jo, roll 20, proč jsi tak moc roll 20? Tak jo, to co vidíš, pokračuj za nima. A zajeli tady za roh a tam se zastavujou. Schovám se pod to. Pod ten povoz. Kam? Pod povoz. A chytnu se jako, jestli tam je jako něco, co drží třeba ty kola, tak jako abych nebyl úplně jako na zemi. No, když jdeš blíž k tomu povozu, aby jsi se ho chytil, tak vidíš, jak vystoupěj tři lidi, když jsi přímo u těch dveří, tak nějak tě jako obklíčej. A já jsem pod ním. Ty jsi nebyl přímo za tím povozem, ty jsi ho šel a oni vylezli ven. Je takhle, jako oni zastavili a hned oni vylezli. Přesně tak. Nikdo volá. No oni volají, no po tobě. Co jsem to slyšel? Ale, panové, co tady děláte? No, nás by celkem zajímalo, proč nás pronásledujete. Já jsem tady místní stráž, já jsem na svojí normální obchůzce, akorát jsem v civilu, protože jsem je chtěl oblíkat. Stráže tady nechodí v civilu. No, víte proč? Protože já jsem jejich šéf a šel jsem je zkontrolovat. A žádného strážníka jsem tady neviděl. Chodí tady normálně, protože oni tady mají chodit, víte? Viděl jste je tady někdy? Takhle. Tak jo, pane. Hele, uděláme to jednoduše. Hele, co pak máte v tom voze? To není váš problém. Hele, pane, uděláme to jednoduše. Vy se tady rozejde. Vy půjdete domů, nebo kam jste šli. Já jsem nešel na domů, já jsem šel na obchůzku. Fajn. Půjdeš domů. A my si pojedeme... Půjdete domů. Okay.
půjdete. Ale budeš nás srát. Zjistíš, že rozbijeme hubu. Jak si to jako představujete srát? Jede ti dát tečku. To slyšíme? Jako když takhle se řve? Když jsme jenom jako v barák doslova vodní? Pokud, jo, pokud Pepin křičí, tak určitě ho slyšíte. No, tak to tam běží. Meliane, pojď se mnou. Všichni pojďte. Jdeme prostě no, tam. Je. Jako myslím, že sem dostaneme sem jako ne na tohle místo docela rychle. No a jako, kinda, že máte 30 movement speed. Takže 6 vteřin. To potrvá 6 vteřin. Dalších 35, 12 vteřin. Tak můžeme běžet, ne? Máme dash, ne? Jako, můžete dashovat, jasně. Dashuju, dashuju a vytahuju svůj fucking shield. A on je ten. Tak jo, já vás tady jako skupinu přesunu. Já jim hodím na hit. Co čupky? Počkej, já jako nemám šanci nic dělat. Máme hodit no, tu. Máš svoje AC, pak začne normálně kombat, že jo, takže iniciativa. Jo. Ale ty začal přičet, oni tě natáhli prostě. Oni mě hitnou a pak až já můžu akorát svoje, já na to nemůžu nějak reagovat. Jo. Co to je za sračku? Ne, máš svoje ACčko. 17 na hit. Hituje? Hituje. Dostáváš... Já se musím vytáhnout z tablot. Dostáváš... Kurva, reklama mě nezajímá. Dostáváš 5 damage. OK. Night. They be strong. A házet si iniciativu hoši. 19. Ok, napíšu ti to. DMs. Yeah, hell yeah. Jasně, plus. Já už vím, kam to házím. To házím do těch roll 20 vlastně. Zase Domča připojil, mi to se posere úplně celý, kámo, fucking to. Tak jo. Nevidíte, co je vnitř toho, ale co vidíte je... Duša. Je tu část, protože tudy se dá ještě projít. Tak jo. Takže to je 5 typečků. Domčo, když si tě můžu poprosit, tak si aspoň vypni kameru, prosím tě teďko, no jako aspoň mi to neposede tolik tu webkameru, dobrý. A se tě neslyším, jo, betové. Ne, mě už to funguje všechno, kámo. Já, tyba. A internet? Já jsem to zprovoznil, kámo, byl to špatný kabel. Takže můžeš hrát potom vidračák, to je epický, tyba. Já můžu, no. Co se děje? Nice, Sudesu. Právě Oliver dostal pěstí, jak to bývá. Uzas. Tak jo, Oliver Chan, je tvoje kolo. Já mám v ruce ty bearings. Když to říkáš. Tak je hodím jako velkou část z nich jako před sebe, aby byl jakože na tom týpkovi, co je vedle mě, na tom týpkovi tady, prostě takhle jako chrstnu kruhově. Před, jakoby v tom okruhu, okolo, tam kde jsou. No i ten další, kde je. Takhle jako, hodím takhle. Na těch bearings máš napsaný, jak se házej. To počkej. Tady zase někdo otravuje.
gauneři. Bearings. 10 feet area. Mhm. Takže ale tak jako... Obdelník to hodím pod sebe, ale i. Že to hodím pod sebe. Mhm. Hele, tak jo. Hodím to i pod sebe. OK. A dávám disengage. Jako... Je počkat. Já nemůžu dát disengage, co? Pokud nemáš jako bonusovou akci? Já to mám jako bonusovou akci, já si myslím, že to můžu jako... Že to můžu jenom když zaútočím použít. Měl bys to zamítat. Jo, nemusím. Dobrý, tak já můžu použít disengage. Hell yeah, brother. Tak já používám disengage. A... Jdu jakoby sem. Hoď se dexterity se metrou. Jo, vidíš, já jenom se kouknu kolik... Jo, já půjdu jenom sem a hodím si ten dexterity saving. Hell yeah. Natural 20. Easy. Podaří se ti neuklouznout po tvých bearings a utíkáš. Končíš kolo? Končím kolo. Tak jo. Kdybych čase jedna, si hodí nasítkou. Tak jo, Tarkin už je taky na našem overlay. Ta si svůj meč. OK, to prochází. Mluvne se k tobě a pokusí se na tebe zautočit. Není náhodou ta střední meče akce? Ne, není. Tak. Změna zbraně akce. Jo, mine a končí své kolo. Běh číslo 2, si hodí tak 30 metrů. A to nevím, jestli mu prochází. 10 je. Prochází. Jeden týpek, padá na zem. Zvedá se, s tím pádem dává polovinu svého movement speedu. A pokusí se jít znova, předpokládám, že se musí znova hodit. A to je na čelo, to nejde, že pohodě. Jo, i tak k tobě dokáže dojít. Kurva, to jsem nevypočítal. Akorát to má, no. S polovinou movement speed, že jo. Každý má kolik? 30, 35? 30 mám já. 30, takže má, mu zbývá ještě 15, což je akorát. A pokusí se tě jebnout svým mečem. Bonk. Bonka. Hell yeah. Easy se ti podaří uhnout jeho meči, protože týpek hodil natural one. Divíš se, že vůbec se mu podařilo ještě stát? Tím končí jeho kolo. Můžu do něj... Nemůžu asi co. Já asi nekouknu se, počkej. Asi nemám žádnou reakci. Já asi hraj. Tak jo, tady ten... Maluk... Ne, má lehkou kuši. Easy business. Pokusí se... vystřelit po tobě, Olivera. Taký gangbang. Vy jste na ně zatím nezautočili, vy můžete být prostě náhodný jako pozorovatelé pro ně. Yeah. Aspoň tak to beru. Což je 19 na hit, to asi hituje, že jo? Jo. Let's go, my brother in Christ. To je... Ježišmarja, tu kostku nemám rád, protože já nikdy nevím, co to je za kostku. Kostka. Hele, já to je ta kostka. Easy business, já jsem fakt dobrý v této hře. OK, to znamená, že dostáváš za 5 damage. OK. Už jsem takovej jako... zařvu. Auj, auj. A vypadám jako, že jsem skoro v piči, jo? Sexy. Samíček, miláček, kočička. Samík vidí, tyvero, Olivera, jak je v piči, tak k němu hnedka přiběhne a vlastně... asi v té chvíli za něj a začne ho healovat, protože... Prostě nenechá svého kamaráda ve štychu. A použije, jako vypadá hodně v pytli, jo. Takže v tom případě Cure Wounds na druhém levelu. To je, si přidáš. Osmičky. Takže to je 10... 17 životů.
Přidej si teda 17 životů. Boom. Šakalaka. Miluji reklamy. Marku, ztracený, jdi do prdele. Jo, to je bonus akce, já to bych mohl udělat. Ne, ne. Nice božka. To udělám, když tak potom. Končím svoje kolo. Ok, Liz. What am I gonna do? Já prostě běžím. Já vajku, běžím takhle prostě mezi ně. Se svým shieldem a fucking warhammerem. Actually. Hepčík. Hepčík na zdraví, no. Ketko. Zkusím. Víš to, zkusím? Zkus. Dovolíš mi to, jo? Nevím. Prostě inflict wounds na tato, co přede mnou. Zkus to. Level 2, jo, takže hop. Hop sa hejsa, dobrandejsa. A jakoby na tuč. A je to nenatural 20 na hit. Jo, tak to určitě hituje. Tak jo, tak já teďka ti jdu hodit ty kostky. Jsou vrženy. 30 damage mu dávám. OK, fajn. Jak to chceš udělat? Jak chceš, aby to vypadalo? Prostě ten necrotic touch, prostě si infuznu tyhle svým warhammer a prostě takhle bonknu prostě od tej čelist, že vyletí dozadu. OK, vidíte, jak týpek prostě dostane kladivem a prostě letí a slyšíte fakt nechutný křupnutí, když... A ne jen křupnutí, ale taky ještě vidět vlastně, jak ten necrotic mu prostě požírá tu čelist. Jakmile dopadne, tak vidíte prostě, jakoby tělo starce, vidíte prostě, jak je ten člověk seschlej a není v něm žádný život. Je to tady ten, že jo? Tak, já začnu, jakmile to vidím, tak si trochu jako ublinknu, tak jako půl hrníčku. A já bych se ublinkneš, nebuď bába a pary dozadu. Končíš kolo? Jo. Are we the bad guys? Charge can charge. Again? Tak s těma trpaslíkama, kurva, ty vole, to je úplně to samý. Já dám Eldritch Blast na toho přímo před mnou jenom. Hell yeah. OK. Chceš. 8 na hit, to mine, ale můžu ti popsat, jak vypadá tvůj Eldritch Blast. Mám to popsat za tebe, nebo si to chceš popsat ty? Popiš to ty. OK, vidíte, jak prostě Charge prostě veme svoji ruku, takhle ji natáhne a udělá pff, a vidíte, jak prostě paprsek energie vystřelí z jeho ruky a řekněme žlutý energie, to si myslím, že je tematický a prostě trefí toho týpka, teda netrefí toho týpka, jak proletí k okolo něj. A končí své kolo. Teďka je kolo tohoto týpka. Stupne se sem a vystřelí lukem po Liz. Mal, ok. Ty svině, já ho pomstím! A s těma slovama selže, a my ne. Jo, to jo. Tak jo, končí jeho kolo Silmar. Silmar, bitch. Já to... proběhnu a řeknu, nezabijte je úplně, jenom je omračte a dostane teda, musím zaútočit a hodil jsem 13. 13, my brother, tak počkej, 13 hituje, baby. Non-lethally, btw. Hoď si damage. 6 damage. 6 damage do týpečka před tebou. Jebneš ho po hlavě. No neatly. Let's go. Tak jo, končí svoje kolo? Jo, a co dělám Milian? Oliver. Jo, máš pravdu, Milian. On má fakt na hovno, ty vole, vidět ten charakter a mu to potom musím změnit. Tak čonak, co dělá Milian? Fair point. Milian. Felí.
bude sem. Budu bojovat po vašem mistře, po vašem boku mistře. A my ne. Dobře, no nítli. Počí se kolo. Oliver. No. Já vezmu toho týpka, co je přede mnou, je naživu ještě? Ten v skutku je naživu. Jo, jo. Non-lethally, jo, pozor. Ho bouchnu tím sneak attackem. Do it. Do it, man. Do it, man. 18 hitů je předpokládám. 18 hitů je předpokládám správně. 8 plus 6, 12, 14. Kolik? 12, 14 jsem rozuměl, cože? 14, 14, to já jsem říkal 2, 14. Jo, 14. Hell yeah. Bodneš ho, udělá to velmi. Nechci ho bodnout. Prostě mu ublížíš nějakým způsobem, který uznáváš za vhodný, bacit ale stále do kritického žije, bodu. Bacil si ho po hlavě druhou stranou dýky. Ne, mačety. Týpek silně krvácí, ale stále stojí. Tak druhou mu dám prostě nožem. No nítoli stále. No nítoli, dám mu to jakože... snažím se mu neškodnit prostě jakože nad kolenem, ale snažím se u toho jako minout nějaký jako kritický žíly až ty jako šlachy. Jo? OK. A na hit je to 8, takže to na hituje. Mineš jeho nekritický šlachy. Tak jo, končíš kolo? Jo, jo. To je teďka ten týbek před tebou? Ten začne utíkat. Opportunity attack. Chceš? Můžeš? Jo. No lítlej, ho hitnu. Sneak attackem. 19 hituje. 6 plus 4, 10. Tak 10 damage. Kolik? 10? 10. Jo, ok. Trefuješ ho do jeho nekritických šlach a je omráčen. Jo, ok. Zase zpátky. Dám mu tady nějakou divnou masku, jakože je omráčený. A nebo spíš, počkat, můžu mu tam dát křížek, křížek je velice dobrý. Hele je. A to oni jsou, ostatní jsou tam taky jako v píči? Ty ostatní, co jsou mrtví? Jenom jeden je sedm mrtvej, druhý je omráčený. A ten, co je mrtvej, je úplně pryč. Nebylo jich pět. Nezapomeň na mě, Puls. Já na tebe jako nezapomínám, ale já nevím, jestli tu seš nebo nejseš. Jde to se celou dobu do prdele. Tak si hoď iniciativu. Já si prdel. Já jsem, okej. Okay. Jsi želva, jsi pomalej. Tak to chceš, ty vole. Protože ty si řekl, jdu si pro kostky. No a pak jsem tady přišel a kámošek, já jsem si ještě předtím utnul do píči, abych vás narušil píču, máte tady intense fight, ne, čum se píču. Jsi a tím je problém, nezapomeň na mě, já jsem něco slíbil. Ok, dobře. Víš co, já budu hodnej, tohle to bylo nedorozumění, řekněme, že je tvoje kolo teďka. Tože teďko? Dám tě za Olivera. Děkuju. Nevím, kde to je, ale jsem za Oliverem. Je tvoje kolo. Ok. Za Oliverem jako v pořadí tím, kdy hraješ, jo, ne? V klidu, kamo. Pokud jsi na Roll20, tak vidíš i svoji pozici. Jako jsem, no. Tak vidíš. Let's go. To... Ježišmarja. Ubliž jim. Já jim lítali, použiju Rave of Sickness. Juicy. A použijeme to na tady to. Ok. Na hit. Je to 21 hituje. 21 hituje, baby. Okay. 12 damage, prosím. 12 damage. Je mu tak špatně, až začnou jeho zvracení být červený nějaký, podivně. Jo, je špatně, je vidět, že sotva stojí.
poblíž se z toho. Končí zaklapení. Ještě použiju tajuplný spell. Bože, konečně odhalíme, že Tarkin je, vole, mytický god, ty vole. Ne, sedu na to, můžete jet. To je vše. Tak jo, takže teďka má kolo. To je ten u těch bearings, ten bude střílet po Silmarovi. Sure. A to je 16 na hit. Jo, hituje přesně. Hell yeah, brother. I can kill you. To cheatuje, ty vole, to je hry. 45. Já si to je, minule jsi mám taky umřel, no. I may remember that, to jsou dva damage. Okay, cool. Honzo, no. Ty jsi mě nějak healoval? Jo, máš 17 životů navíc. Pak ti pak, co je před tebou, tak ten má 17 na hit, to hituje asi, co? Yes, když asi 16 hitoval, tak asi 17 bude taky hitovat, ty vole. Asi jo, no, asi jo, nějak, tak nějak to bude fungovat, no, ty vole. Ty nás vůbec neposloucháš. Jo, ty vole, hrůza. Co jsi říkal, Bebne? Promiň, neposlouchal jsem tě. To je 5 damage. Sure, ještě stojím dobře. A končí kolo toho druhého týpečka. To osmě je sám hraje? Sám dělá výjů. Na Silmara. A děkuji. Ten dostal jenom vlastně dva hity, takže mu bude stačit první spell Cure Wounds. A to budu mít... Ne, to je špatná kost, co dělám. 10 životů. Děkuju. Můžeš vydílovat. Jsem zase fůl. Pojď, a tím se mu končí svoje kolo. Righty then, Liz. Liz. Lizo. It's a me. Oh boy. Já či nevím, já prostě běžím takhle dopředu. Já. A jelikož nechcete, abych je zabíjel, tak já jdu bonkovat. Omráčit jenom lehce do spánku. Jo, omráčit lehce do spánku, víš co, jenom Warhammerem, jo. Kapeš, fixuješ, respektuješ si, vole, co to mám říct, ale prostě hážu si na hit. A je to 19. Non-lethally, ano, prostě, jo. Hoď si damage, baby. Dávám si damage, využiju. Slay, queen. Nice, dva damage. Hashtag girlboss. God. Damn. Ale už nikdy... Jak se z tohohle toho dostane? Jednoduše, většinou uhnu, ale podařilo se ti mu zlomit. Jo. Prostě skurvený, když používáš D&D Beyond. A to je actually jakože vše, a jako co u mě, tak můžu smolit. Actually, jakože charge can charge his next attack. Max tag. Jak vypadá Silmar? Pá jako v pohodě? Jo, full, jsem full. Tak já prostě střelím další Eldritch Blast. Proti tomu, co je přímo proti mě, jo. Tady tomu. Hell yeah. 12 na hit. 12 na hit. You lucky motherfucker. To hituje. Fuck no. Víš, to jsou nějaký chudáci, vole, vesnický, ty vole, my tady zabijíme, ty vole. Já non-lethally. Malý ryby, že jo. Nemůžeš střílet spely non-lethally. Tak dost. Kolikže? Do nohy mu to střelí. Kolikže? 12. Tak jo, vidíte zase charge, jak veme svoji ruku a udělá pš, a ustřelí týpkovi nohu, který v agóniích umře. Ty vole, to si děláš prdel. To bylo vedle. Vek křičí bolesti a pohoz, umře. He dead now. Alright, co dál? Končí svoje kolo, babe. Weakness disgust me. To je ten typek utíká. Okay. Já jako opportunity attack po něm hodím non-lethal díku. Jo, on vlastně není v mém range, já jsem kokot, sorry. Počítá se můj range jako tu, kam můžu házet? Ne, co? Tak jo, jeden z nich... Utíká. Ne, nesmíme ho nechat utíct.
A běžím za ním. Tady ještě ukážu do toho. To píči. Jakmile se dostane na roh mapy, tak utekl. Klasika. Jo. Dávám dash. Silmar. Joha, vy mi hrajeme furt na kola. No já tam asi, protože nevím, že tam jsou ty beartrapy, tak já tam vejdu, takže zase jazím nějakou sračku. Proč by si nevěděl hromadu malých stříbrných no, tak já tam stejně kuliček na zemi? Dobře, tak když tam můžeš stejně tam jdu. Hoď si ale tak starý ty si vytrou. Okej. Okej, okay, nevím, kde to mám kurva zase, takže hodíme to tady. Je to 11. Tak seš pohodě, baby. Okej, okay, a dostane hit. 11 jsem hodil. 11 si hodil na hit. Yes, na hit, ano, přesně tak, dejme. Tak to nehituje, pane. Tak to je špatný, okej, okay, hra. Koň. Takže, ne. Víte co, možná bychom se s tím nemuseli totiž srát moc dobře. Dám si action search a dám na ně ještě jeden útok. A to je 21 na hit. No, nečo. To dokonce hituje. A dostává 11 damage. Oh, no lidli, no lidli, no lidli, no lidli. Okej, okej, okej. Podaří se ti ho praštit dost silně, vyplevne nějakou krev, ale stále ještě stojí. Okej. Okay. Já řeknu, vzdej se! A končí svoje kolo. Dobře, Oliver. Oliver, pš. Aha. Myslím, že se jdeme spát, tak nic. Oliver, plot twist. Oliver, plot twist. Já dám dash a běžím k němu. Do it. Já si jenom to spočítám. Já můžu takhle a takhle, ne? Budeš mám zaházet dexterity saving throw. Jo, já to já s tím počítám. No počkej, Tyro, jaký máš movement speed, to vždycky to musí třeba takhle. Ten, já dám ten dexterity saving throw, jo? The fuck? No já mám velký modifier. Jako jo, ale mohl se to oběhnout úplně v pohodě, máš dostatek movement speedu, ne? A dobrý, bo, já jsem rád, bo, takhle hodím kostkou. Jo. A prostě za ním doběhnu, já si myslím, že za ním jako zvládnu doběhnout. Takhle nějak. Jo. Kurva, mě se to vždycky začal, když dám pravý tlačítko. Snažím se ho jako chytnout, nesnažím se ho zabít. No, snažím se ho spíš omráčit, to zautočím do něj. Do it. Do it, man. A nehituju. A končím své kolo. Oliver dohrál. No tak Oliver já už dohrál. Se asi nemůžu dělat. Tarkin the God? Tarkin. To je močka, kámo. Dash se používá jako akce, ne? Jestli se nemýlím. Dash je akce, v skutku. Let me calculate it. 30 feet. Já mám 30 feetů. Oh. Big Shilva. Použiju takticky. Takticky věc, kámo. Jo, přímo. Já použiju, kámo. Ray of Sickness. Do it. A tady toho týpka. Použij. 19 hituje? 19 hituje. OK, hodím si na damage. 6. 11 damage. OK. Pobil se do smrti, kámo, předtím, že jo. Jako... Sejmul si ho. Ale aha. Ten tvůj spell má ještě jednu součást, a to je, že musí hodit Constitution saving throw a potom jsou poiznutý.
mohl si dišnout docela slušný damage mezi tím. Jenom říkám pro příště. Ray of Sickness dává ty vole jako poison damage, ale ty vole... Já mám ty vole z toho chutí dát, že to je prostě non-lethal, je to Ray of Sickness, prostě tě je blbě. Však jo, pobude se. No a co když vyzrací tolik vody, že vole se tak dehydratuje, že prostě umře? Kámo, když jsi moc dopíčil z extrému, kámo. Ale tak jako řekl jsi, že spely prostě to zabíjej, tak prostě spely zabíjej. Tak no jasně, zhoří, jenže, a... jenže můžeš to brát takhle, je to odměna za to, že nemá fireball, jako každej. Je to tvoje hra, Dave. Já jo. Bych upřímně dal, že Ray of Sickness dělá sickness, že jako nezabíjí, že omráčí. Je to prostě tě špatně a blíješ, kámo. Člověk je prostě tak blbě, že prostě nemůže pokračovat v souboji. Prostě papa nurkl, kámo. Což jasně, naposled to takhle nefunguje, ale pokud se tady tím dorazíš, tak bude incapacitut. Prostě ne. Takže týbek, vidíte, jak začne zvracet, potom Sparkin trefí paprskem a potom leží na zemi, prostě drží se za břicho a kurva hodně ho bolí. Co dojde paprsek, kámo, to jsou mouchy. Mouchy. Pryč, jít. Tak jo, a teďka je kolo Saba, abych byl hrozně vtipný, tak řeknu Samuel L. Jackson. Okej. Wow. Pane, jako co by teďka sam mohl udělat, kdo vlastně jde ještě před tím týpkem, protože sam nemá moc velký moment speed. No co by mohl udělat sam by mohl... Vyskoknu do toho vozu se můžeš podívat. Jako jo, ale to také není důležitý, tak je důležitý, ať tady ten týpek neuteče, takže sam si dá dash a vlastně poběží sem a... Jestli ten týpek bude chtít začít utíkat, tak bude dávat non-lethal opportunity a tak. A tím ukončí svoje kolo. Alrighty then. Liz. Liz. Liz se šla koupat. A dobré, jsem to já se vrmutlej. Můžu to přeběhnout takhle tomu sem, nebo ne? Ne. Je tam povoz. Co to kurva je? A co je toto? To je povoz. Aha. Takže tam je právě ten fog. Je tam fog, když je zavřený povoz. Já se kusím na stav Silmara, jestli je zraněný nebo ne. Je zraněný? Já jsem v pohodě. Prvním na tebe. Takhle můžeš teoreticky běžet. Jakoby můžu, no, to přeběhnout. A nic, no, tak jako... Tak nemůžu projít, nebo můžu? Vy jste tak prošli? No jo, když tam tudy se chodí. No, well, I guess I'm gonna do this, jestli teda můžu. Udělej no. Já? Máš tam 30, jsi dobrý. Dobrá, jsem tu, no. Oh my god, jo. Jseš tam? Jsem tam a jdu ho bonknout. No, uga bunga? Samozřejmě non lethal, jo. 16. 16 hituje. Dobré, 17 kostky, ty vole, z roll... D&D Beyond. My man, 7 non-lethal. 7 non-lethal, alrighty. Podrazíš mu nohy kladivem a pak ho prostě kopneš a omráčíš ho. Typik omráčený. Kombat končí. Já tam dám zase D&D ambiance. Máme. Máme půl hodiny. Samo si jako první věc, že toho týpka tam zatáhne k těm ostatním a tím, co jsou aspoň než dá první pomoc bez toho, aniž by je probudil. Mě fakt jako zajímá, co je vevnitř, takže já se kouknu, jak daleko stojím hned u toho povozu, tak se chci kouknout dovnitř. Tak jo, koukni se dovnitř a v rohu toho povozu vidíš trpasličí žeru. Vidíš, že má vyhlenou hlavu a že prostě tam sedí a klepe se. Když tě uvidí, tak má takovej jako zmatený pohled. Jste v bezpečí, slečno. My jsme vás přišli zachránit od těchto zlých mužů. Nebojte se. Když jste s nima? Ne, teďkon to můžete si potvrdit, jakmile vy spustíme z povozu, že většina z nich tady leží na zemi. Vyjdeš s ní ven, ona. Díky, premis.
Bože, já jsem se tak bála. To bylo tak šíleně děsivý. Ani nevíte, to je jak zbláznění. Po chvíli dorazí i stráže, který začal být. Co se tu děje? Co se tu stalo? Tihle lidi, co vidíte na zemi, zatočili na tu dívku? No, oni tak jako unášeli. My jsme tak jako slyšeli vzlikání v dálce. A šli jsme se na to kouknout a oni mi prostě přišli dát přes držku. Jo, a my jsme... No, ale bohužel prostě jako... nějaký to jako nepřežil, no, takže to je jako blbý. Ale jakože někoho unášeli a zautočili na nás jako první, takže... Je to pravda, strážníci, jako já jsem tady byl vězněm v tomhle tom povozu. Víš? Aha. Jo, my podáme teda takhle hlášení. Děkujeme za vaši službu. Mluvíme jinak, si, že jsme pozdě. A nevezmete si tady jistý jako lidi do vězení? Oni jsou omráčený, jenom jeden je mrtvý. Myslel, že jakoby od tady místního rybáře, že byste nám za to i zaplatili. Jo, určitě. Můžete potom si dojít pro odměnu. My teďka eskortujeme tady paní. A pokud by vám nevadilo tady chvíli počkat, tak my paní eskortujeme nejdřív bezpečně a potom dojdeme ještě pro ně, co byste tady pohlídali. Asi můžeme, když se to něco bude. Insight check. To je zbytečný. Dělej, hoď něco 20, vole. Ne, jsem by věřil strážníkům. Zjistíš, že je skrytej peďák, ty vole. To by byl out of character, takže ne. Neházíš. Počkej, ale já bych si teda v tom případě hodil. Můžeš si hodit, že to je jedno. Tak já si hodím. 8. 8. Chtějí se postarat o tu paní. Prostě jí pomoct. Vypadá to, že mají srdce na prvním místě. Tak jo, vemu teda paní, začnu jí odvádět. Je to tak 5 strážců. Že jí tak jako obestoupěj. A jakmile vyjdou na hlavní ulici, vyběhne na ně 5 lidí, který je pobodaj. Vemou tou paní a začnou s ní utíkat. What the fuck? Co? Taky ne! Já nevím, kudy běží, protože tady stojí Charger! Tady stojí, vole, Oliver jo, Sliz, what the fuck, kámo! Jsou prakticky vedle nich. Nedalo se to jen tak očekávat, protože to vypadalo jako úplně normální lidi. A jakmile chytnou tuhle tu paní a kousek odběhnou, tak jsou, buď to můžete jít s náma, nebo tu zůstaňte nám, je to jedno. Já jdu s váma. To vidíš, okay, tohle toho strážníka. Musíš ale utíkat, protože oni utíkají. Máte šanci všichni následovat. Já běžím, já běžím taky. Jako ty stráži, jako sam by si chtěl postarat o ty stráži, ty vero, víš, jako tady co píle. Jsou jako mrtví. Jestli jsou než... Vidíš, tak. Že mají díry přesně mezi... Tam, kde to nemají chráněný, hodně často jsou propíchnutý takhle pod pažím, přesně vstupem do plic a další jako přesný útoky, očividně to není první útok, co dělají. Ty zmrdy až poběžíš okolo nich. Běžíte s nima? Charge, Tarkine, běžte za nima, jdeme. Sam běží za nima. Ok, tak jo. Utíkáte několik ulic, máte hodně velký problém je dotáhnout. Dobrou. Máte hodně velký problém s nima držet krok. A potom, když už jste nějaký kus daleko, tak všichni tam jako zadýchaný. V nějaký jako temnější ulice, kousek. Přijde k vám jeden z těch lidí, sundá se kapucu. Řekne, mé jméno je Gabriel. Těší mě. Čau Gabrieli. Gabriel. Sama byl připravený pal. Co to bylo? Strážníka. Musíte dávám. Udělám musíte tohle. Být zmatení, chápu vás, prosím, vyslechněte mě, než nás budete nějak vinit, nebo nás budete jakkoliv vinit. Ti strážníci nejsou tím, kým si myslíte, že jsou. Ti strážníci jsou peďáci. Zlo. Dá se to tak říct. Jsou zlo, které je nutné zastavit. Můžu dát jim headcheck?
Jo, okay, what the fuck, kámo. Já taky to, co to je za čuráka tohleto do píči, what the fuck. 13, fuck. 17 a 13. Zdá se, že říká pravdu. Co to je? Že věří svým slovům. Ale mě přišel, jakoby, mě přišel jako, že ten týpek jako dobrý, tak jako jsem extrémně zmaten úplně, fakt jako, že mi to nejde do hlavy. Rozumím. Jsme milice, která se sformovala poté, co zde začali být pašováni různí lidé a otroci. Přišlo nám nepřístojné, že se něco takového ve městě děje. Pro ní, co jsme udělali, je, že jsme zašli za místní zprávou. Řekli jsme, že se zde pašují lidi, ale oni nám lhali. Říkali nám přímo do očí, že nikdo pašovaný není a že se nic neděje. Že jsme je to, že je tady jako korumpovaný systém, jo? Takový úplně celý. Jakože když už na úřadě mají takhle korupci, tak to bude všude úplně. Dle našich zdrojů se tohleto táhne až do nejvyšších míst. Vzali jsme spravedlnost do svých rukou. To je... A samozřejmě, to se mi líbí. Samozřejmě je tady s námi spousta lidí. Mladá dáma tady bude, se stane naší členkou. Bude nám pomáhat zabíjet lidi do té doby, dokud se tohleto nespraví. Dokážete si představit. A proč je zabijíte? Nešlo by to bez zabíjení. Všichni jsou podplaceni. Všichni jsou v kapse někoho, koho ještě no dobře. Není jiná možnost, než tady ten level vyplít. Uvědomujete tak si. Nestačily by jako exemplární příklady? Exemplárních příkladů bylo spousta. Počkej. Když jsme nebyli poslechnuti, jako... je čas na akci. Tam ten já nevím, ale já si myslím, že ten týpek byl v pohodě prostě. A vy jste ho zabili. Podle mě jakože není chyba, že ten jako systém je v prdele. Myslete si můžete, co chcete, můžete klidně odejít. Faktem je, že tato paní se s námi spojí a pomůže nám v boji s tímto skorumpovaným systémem. A máte peníze? Peníze není něco, co nás zajímá. Máme dost peněz na to, abychom zajistili, že naše akce budou nejúspěšnější, jak mohou být. No protože oni by nám za to zaplatili, my jsme vám docela pomohli, ne? No oni by nám za to zaplatili, vy jste zabili našeho člověka, co by nám za to zaplatil, takže teď nám ty peníze dlužíte. Takže to by byly krvavé peníze. Jak to vyřeším? Ty jsi zrovna zabil týpka! Tady teď stál ten týpek. Ale neděláme to pro peníze. Můžete se k nám přidat, anebo můžete odejít. Můžete... Ty proti nám, ale budeme vás muset zabít. Ale tady se v momentální situaci musíte pochopit jako nás všechny, když my vidíme někoho, že unáší lidi a jdou se s náma být a zaútočí na našeho člověka, načež potom přijdou stráže, načež vy přiběhnete, zabijete toho člověka, který se snaží jako tvářit, že jsou stráže. Je to nějaký moc hrozně narychlo a jakože se tady snažíme všichni tvářit jakože na důvěru, se tady hrajeme. My chceme jenom najít loď a proplout k kameni hrdinů, který je podle všeho někde v tom víru. Takže pokud nám... Já tady zůstanu, vole. Pokud hledáte kámen hrdinů, předpokládám, že jste hrdinové a chcete nám pomoct. Se zbavit skrumpovaného systému. No právě my ten kámen nejdřív potřebujeme najít. Nemohu vám slíbit loď. Nemohu vám slíbit kámen. Mohu vám pouze říct, že pokud půjdete s námi, tak budete bojovat proti něčemu velice špatnému. Chápu, že je to velice narychlo. A vzhledem k tomu, že jsme viděli vaše akce, tak vás shledávám, jakože jste na straně dobré. No a proč jste museli zabít toho týpka? Musíme zabít všechny, kteří pracují pro tuto vládu. Nevíme, kdo může být podplacený a je nutné se jich zbavit. A nechcete si říct, ha. Tak co kdybychom to udělali takhle, ha, já vám prostě dám na ně informace, jo, a když to bude někdo, kdo si myslím, že je v pohodě, že ho nemáte zabíjet, tak vám... To trvá moc dlouho, potřebujeme změnu hned! Rozumíš nám? Rozumíš mě? Některý z nás jsou docela pacifisti, třeba... Co se vám stalo nejhoršího? Pokud jste pacifisti, můžete odejít, mně to je jedno. Ale má mise. Je mise dobrá.
Když proto musí někdo umřít, tak budiš. Nezajímá mě to. To bylo celý proslav. Jsem trochu přesvědčen. Půjde ještě. To je jako zabíjet lidi ze mě zbytečný. Já bych je prostě nezabil. A co kdyby jsme udělali nějakou rychlou akci a uřízli prostě hlavu hadovi? Já bych pro vás jenom myslím. Tak jo, tak jestli si chcete poslechnout dál. Já si to poslechnu a pak si řeknu, jestli to. Já zakouknu na všechny, na Miliana. Na Miliana. Tady tak někam jdem, tak já nevím, co to budeme dělat, tak to vymysli. Kde se sejdem? Ty máš nějaký místo, kam půjdem, protože my jsme tady jako, my jsme tady byli nikdy, chápeš? Jsme tady nebyli. Já jsem tady tady nebyl. Rozumím. O půlnoci se potkáme na úplně druhém konci města. No a nějaký potkáme se směrem na sever. Bude to barák, pokud byste došli na samý okraj města, budete ještě v okus dál, tam bude opuštěný barák. V tomto opuštěném baráku bude sklep. Když vejdete před dveře toho sklepa, bude tam člověk. Ten člověk od vás bude chtít heslo. Heslo bude... Já nevím, maják. Rozumíme se? Jo, jasný. Dům, sklep, maják, sever. Ano. OK. Zatím na shledanou, budeme vás všechny očekávat. A vemou sebou jemně ženu a odvádějí sebou. Tak. A už jsou pryč? Odešli. Plán je takovej. Ošetříme ty týpky. A jo, tak klidně si jakoby můžu mluvit, jaký emoce to nás dal. Ale já bych ošetřil ty týpky a pak bych si šel vybrat odměnu za ty týpky prostě, za policajtama. Já bych teďka určitě na policii nechodil, protože tam u těch třech týků, který jsou naštěstí stabilizovaný, takže se jim nic nestane, tak je asi 5 mrtvých policajtů. Co jim chci říct? Milion. Může to byla jiná. Tohle je tak absurdní situace, tohleto. Asi to tady nebude úplně bezpečný, když tady říkal. To říkali ten týpek, že tady jsou samý zlí lidi. Protože je to skorumpovaný úplně celý to město. Korumpovaný a ty jakože, jich jsou taky celkem blí. Jako? Jakože prodej od roku, to je nějaký volem je už jako heavy shit, ne? Tohle to docela. Takhle. No jo, akorát, že ty vraždy, to je taky za mě jako něco odporného. Jo, to je taky hrozný. A já bych se tam určitě šel podívat. Jako tohle... Co myslíte vy, šli byste tam? Tohle bychom měli asi... Aby se každý rozhodl, protože podle mě tohle je taková patálie hrozně se v tomhle tom jako vyznat, jako kdo je kdo dobrý. Účel světí prostředky. A tak se půjdeme zeptat toho týpka, co jsme byli s ním na rybách. Ten vypadal jako, že by nám mohl poradit s tím. Ten nám s ním neporadí, tohle to je prostě na nás, jako absurdní situace, prostě potřebujeme. Takže jako Lace, Charge Tarkin, Sam, jak se rozhodnou prostě. Nemůžeš tohleto prostě hlavně rozhodnout za nás, tohleto absolutně vůbec, no, že jo. Tak se musíme domluvit, ne? Plus absolutně, to musí být, může být absolutní past, chápete? To bych se šel zeptat. Prostě, nevím, co myslíte vy? No, za mě to byli strašně podivní lidi. Jako vůbec, že nikoho, že zavraždili všechny stráže. To je... A co ty víš, třeba jako, že patřili jako k ním, jenom prostě zametli stopy potom, po nich, že jo, vzali toho otroka, třeba tu nějaký jako důležitý člověk, že jo. Nevíš. Nevím, no. Mě zajímá, co se z toho vyvrbí. Zkusíme se ještě zeptat těch omámených týpků, jestli už je taky... A když tam půjdeš ty, tak je aspoň můžeš ošetřit ty lidi, co tam potom zbydou. Já jsem je ošetřoval. A já neříkám, že jsi to neošetřoval, já ti říkám, že by to bylo dobrý, že bys tam se hodil, víš to, v tu chvíli, mohl bys ošetřit raněný. Jako, ty stráži jsou mrtví, je. Jo? Dobrý dneska, ty pozdravím.
A když tam půjdeme, tak akorát na to udělám pozornost. A ty lidi, na kterých jsme se potřebovali podívat, tak budou v pořádku. Jako... Nemůžeme, jako takhle... Chargy možná běž je vyslechnout ty, co jsou ještě při vědomí. Já... Ne, nebo že, nebo jakože... Ne, některý prostě jim dej facku, ať se proberou, většina z nich jenom... Ale my nechtěl. Tak jako můžeme jít za těma týpkama, já bych se s taky jako chtěl promluvit. Dave, ale my jsme úplně nikde jinde. Jo, my jsme úplně nikde jinde vlastně, to je pravda, my jsme běželi s těma někam. Můžeš se vrátit zpátky. Já bych se vrátil. Dobre. Já bych se určitě vrátil. No. Tak jo, vracíte se teda zpátky na místo činu. No. No, když se nad tím tak, když to řekneš takhle. Dobře, tak jak to jinak popsat, aby si měl lehčí svědomí. Hele, tyhle, možná se tam asi nepůjdem pokouknout. Jako samozřejmě se tam nechce, jako ví, že ty, co byli naživu, tak to přežijou a... No a hele, chcete jít teda za těma, jakože o půlnoci na sever města? Lejs, Tarkina. Máme ke stráždím si vyzvednout odměnu. Za co? No, počkej, jo, vlastně. Teď kdo neví, že? Že jo, kdyby tam nebyly ty mrtví policajti, tak to by to bylo dobrý, to by nám za to zaplatili. A měli bychom aspoň na to hoď. Jakože co chcete stejně dělat? Nemáme peníze, potřebujeme peníze. Když zabijeme nějakého tady jakože vysoce postavího člověka, skorumpovaného, takže budeme dělat takovou dobrou věc, tak třeba tam budeme mít nějaký peníze. Ale za to, že ho zabijeme, měl jste peníze, aby jsme si mohli koupit loď. Ale ne, tak ho zabijem, když ho zabijeme třeba někde blízko jeho baráku, tak pak jo, tam jenom zejdem. Oliver, když jsi byl, když jsi tak krvilač? A jak si nabíjíš ten telefon? No, nebíjí. Chodíš si ho nabíjet, nebo? Co? Nebo? Nevím, tohle město na mě má nějaký špatný vliv, prostě je to tady úplně šílený. Co? Jsem si vidět tak rychle. Tak ho, musíme trošku. Tak s klidem, jo. Prostě to mě se taky, mě se ale nelíbí, jako co jste jako vy udělali s těma jako lidmi. Proč jste je zabíjeli, ty vole? Já jsem se netrefil, já jsem... A jít si mu ustřelil nohu do prdele. A on umřel. Co stane občas? Vy jsi prostě vykrvácel, kámo, to si děláš prdel. Ježiš, toho neděláš. Já chápu, jako, že chtěl uníst, ale třeba, to víš co? Nemusel to být úplně špatný člověk. Já jsem se tě zastal, já jsem ti chtěl pomoct. Vždyť nic z toho samozřejmě ceníme, jako. No dobře, ale já jsem tam šel, abych zachránil někoho, kdo je v kočáru, ne? Abych tam zabil lidi. No, když se o tom tak bavíte, můžete si všichni hodit historiček, jestli chcete. No, asi ho hodím, kdyně. Historiček? Mhm. Píči, já dneska jsem úplně hovno. Jako hitikář, ale historie mám 7. V natural one. Každý, kdo má nad 15, tak retrospektivně, když už jste se uklidnili... Počkej, ale a to když nemá nikdo nad 15? Tak má. Si neuvědomí to, co právě říkám. Ty, co mají nad 15, tak si uvědomí retrospektivně, když se teďka takhle jako uklidnili. Vzpomínáte si, že ta žena byla zbytá a že jí tekla žlutá krev. Což je divný. Okay, to nevím, takže... No, ale když pomínáte si, že ta trpaslice měla žlutou krev? Teď, když o tom mluvíš... Já jsem nikdy neviděl trpaslíka se žlutou krví. A to znám hodně trpaslíků. No ale víte, já mám taky žlutou krev. Trpaslíky nezná žádný. Protože ty máš taky žlutou krev? Ale nějaký ho znám, protože umím trpasličí řečí. Určitě. Bože, musím umět, protože mluvím trpaslicky. Pravděpodobně si to někdo četl. Trpaslíka nemůže znát, ty žijou úplně jinde. No a počkej, no teďka dobře. Můžete už potkávat trpaslíky, ale ještě jako předtím jste, že jo, v té ledové zemi jste potkali prvního trpaslíka, ale ty si nemohl nikdy vidět trpaslíky. Ale já myslím, jako ani v minulosti. Jo. A co když je stejná jako já, co když jako víš? Jako... Nikdy jsem nečetl o trpaslíkovi s žlutou krví. Četl jsi někdy o mně se žlutou krví? Já nevím, co seš. Zajímavý bylo, že... Někom jako já? Ty? Já nevím, co seš.
Jo, já jsem... Z rasu. Tiefling. Tiefling? Tiefling. Tak se vám říká? Já, jsem ti říkal tady. No, jakoby, ty nevíš, co seš. Já nevím, co jsem, ale prostě nikdy to nevím, jako já, ona je taky taková jako ale speciální, můžeš si říkat nevím, Tiefling, jestli chceš. Jo, takže, je takhle. A Peť má taky žlutou krev, stejně jako já, to taky nemáš žlutou krev, to není úplně normální. Co myslíš, Tarkinellis? Co myslíte vy? Vy jste nic neřekli ještě. Já bych vypadla v odsuče. Ale musíme najít tu loď. Tak půjde mě jiného města. Pojďme se, pojďme se dohodnout, že už nebudeme nikoho zabíjet, jo? Dáte mi své slovo, že už nebudete nikoho zabíjet. Já bych zachránil trpaslice. Já rozhodně ne. Co se tady kurva děje? Pokud budu ale ohrožená, tak neručím své slovo. Dobře, v obraně v pohodě, jo, chápu. Jo, jako když tě chce ten člověk zabít, tak ho zabiješ. Ale jakože, když ho nemusí zabít, tak bych je jako nezabil. Dobře, pokusím se o to. Jo, díky. Tak jo. No ale, jak jsem říkal, nejsou jiný města, že bychom, jakoby takhle pobřežní, že bychom mohli sehnat tu loď. Musím být tady, já bych se na to vysral, ale ten chlap, co říkal, to mi neznělo zrovna jako nejpřesvědčivý. Ale jako, můžeš jenom rovně, že jo? Tak půjdeme rovně. Můžeš, jako, můžeš na sever, je tam nějaká část, ale nedůjdeš moc daleko. Můžeš potom zase na západ a jako, půjdeš na druhou stranu prostě, no. Na jich moc místa nemáte. Jste poměrně na jihu. Na jihu je co to moře? Na jihu je nic. Tam končí svět. Aha. A na severu taky potom, že bude končit svět, když tam dojdeme. Jo, ale určitě je tam ještě místo, ne, na severu. Jako není to tak, že to je jediná vesnice, která tady existuje. Určitě tam může toho být víc. Můžeš zase zeptat místních. A v jaký části toho města jsme potkali toho rybáře? Potkali jste ho na východ, u toho moře, že jo? U těch samotných přístavů. Tak teda... No, co teď? Ty vole, to je volba, kámo. Můžete se na to vysrát, můžete jít jenom, můžete tak se nějak, to na vás. Tak nějak jsem to přeslechl a říkal, dokdy si máme jako... No, o půlnoci. A kolik je tak hodin? Může být odpoledne, může být tak, já nevím, 16? Hmm. Já bych tam šel, uvidíme. Když tam půjdeme, nebo se nám to líbit, tak... Tak můžeme se tam aspoň jít kouknout, aby jsme věděli, kde to je. To říkal Čáže, no. Tak jako můžeme. A nebo můžeme udělat něco jiného, než tam půjdeme, no. Ještě neříkal něco o nějakých chuligánech? Pojďme. No a jako, jedno. Chápeš, teď jsme prostě, Bůh ví, kdo nás všechno viděl, jako během této akce, co tady děláme. Bůh ví, jaký skupiny teď po nás půjdou. Pojďme prostě držet low profile, prostě držet no, se u zemi. No jasně, a počkej. Pod lampou je největší ne, tma. Ne, když si něco uděláš, tak se musíš bejt mezi lidmi, že? Bavíme se tady o lidech, který tě ubodají prostě v 16.00 prostě v odpoledne. No a kdo myslí, že tě práskne? Někdo, kdo prostě ty jdeš a někam prostě odejdeš? Nebo někdo v hotelu? Kdybych, kámo, potřeboval o někom prostě... vědět, kde je, tak si prostě podplatím lidi v hotelu, protože všechny hotely, že jo? Máš omezený počet hotelů. A ten týpek ti prostě řekne, hele, přišel jsem tyhle lidi, který si mi popisoval. Ne, já to a myslím tak. Co, když půjdem někam se schovat, musíme se schovat někam. Kde, no tak povídej, já si poslechnu svůj. Ne, musíme to prostě udělat jinak, musíme prostě vyrazit, vyrazíme prostě na okraj tohohle toho města, zčíhneme prostě aspoň tak hodinu předtím to území, na kterém se máme sejít s tím, jestli tam nejsou nějaký místa, od kterých nás můžou zabít, aby jsme získali prostě výhodu pole. Taktickou výhodu. Ano. Prostě to je první, no, to prostě, dobře. Ale no. Nesmíme, radši se držíme prostě mimo, ať nás prostě tady nemůžou prostě jako
zabít nás prostě tady, ubodat nás, ta druhá skupina těch prostě lidí. Pokud my tam přijdeme a některý z těch vojáků, z těch lidí z toho gengu už jsou naživu a řekli to, dejme tomu těm strážným, to který jsou skorumpovaný, tak už jsme automaticky prostě v prdeli, jo. Takže podle mě bude mnohem lepší, když teďkon prostě vyrazíme prostě mimo město, budeme se držet u zemi a získáme výhodu, že zjistíme, co po nás chtějí tyhle ty lidi, jestli nám řeknu nějaký dobrý plán, tak v pohodě, jestli na nás zaútočí, budeme mít výhodu, budeme vidět, kde se prostě můžou schovávat a připravíme se a zabijeme je všechny. Můžeme tam třeba, no. Mohli bychom tam dát nějakou past třeba. Ale jestli má někdo lepší plán, prosím. Jestli tak má... záleží, jak dlouho nám to tak bude trvat. Víme, jak je nějaké město to velký cca, viděli jsme nějakou mapu. Orientujeme se tam, nebo jakože můžeš nám dát jako... Jako když jste tam šli, tak vidíte, že to je velký město. Odejít od z jedné strany do druhé, na druhou stranu, tak vám potrvá tak cirka hodinu. Je to fakt velký město. A tak hodina je furt jakože v pohodě docela. Je to v pohodě, jo. Máme ještě čas. Ale je to velký. Na poměrném městě je to fakt jako velký. Můžete se zeptat i jako lidi, co je okolo, nebo jakýkoliv jiný způsob, jestli vás napadne, nebo prostě můžete jít na sever. Já bych jako šel na sever, no, a jakože cestou bych koukal ještě, co můžu dělat jako zatím, víš co, nevím, jakože co tady kde je. Tak jak? Tak já jsem proto prostě jít mimo, na sever, jinou to místo, tam. Taky jsou zase. Jo, tak na sever můžeme jít. Dobře. Vypravíte se teda směrem na sever od města, dostanete se na jeho okraj, přejdete jeho okraj a jdete nahoru. Píče, já vařím. Jak daleko chcete jít na sever? Chcete jít najít tu chatu, nebo chcete jít nám? No chci najít to, asi můžeme najít to místo prostě, chci stíhnout strategicky to okolí prostě, co to je za místo. Jo, určitě. Taky. Když půjdete takhle, že jo, po levém boku máte prostě takhle tu sněžnou oblast, jakoby, jak furt jde dál a dál a dál na sever, že jo. Máte to po levém boku celkem daleko, ale je to furt ještě vidět přesně ten pruh, kde začíná sněžit. Když jdete takhle dál, jsou to většinou nížiny, je tam dobře vidět. A když jdete tak půl hodiny, tak vidíte v dálce obrys nějaký prostě starší chaty, nějakého staršího obydlí. Když jdete blíž, vidíte, že je to v takovém velice neopraveném stavu. Vypadá to, že prostě okenice jsou vyvrácený, že prostě, že tam jsou z nějaký dveře, ale jsou prostě takový polorozpadlý. Celý je to prostě taková jako barabizna. Chcete jít dál, nebo chcete se tam zastavit, nebo? Asi bych se koukl dovnitř. OK. Jdete k té chatě. Podíváte se dovnitř, je tam prostě bordel, je to tam hrozně rozházený a tak. A potom tam vidíte, když to tak procházíte, tak tam vidíte potom schody dolů. Půjdem tam? Ne. Půjdem tam. To je bezbytečný. Oni tam jako můžou být, že jo? Asi by to nebylo úplně taktický, jako je tam potkat třeba. Ale tak oni neříkali, je to náš domov, nechoďte tam. Řekli, přijďte k nám domů na sever. To má nějakou skříčný spíš. Ale byl takový opatrný, jakože když někdo zabije na ulici někoho, tak tam bude mít určitě stráž nějakou. Kdyby jsme měli někoho, no. Máš jednu z těch kuliček? Mám. Už mi jednu. Dám ti. Já jdu do těch skipskorů a cvrknu i dolů. Aby slyšel, jak dlouho ta se bude odrážet, ta kulička. Cvrkneš kuličku, si žijeme se tu, jak takhle jde dolů. Je to, nevím kolik to může být schodů, 20 schodů. Než potom slyšíš takový jako krátký kutálení a cinknutí. Jak se to zastaví o něco. Chvilku jako napínám všechny, jako prostě nic neříkám, poslouchám jenom. Hoď se prostě přiček. Tak. Perception. 19. Slyšíš zašustění, ale za sebou. Olivere? Liz, jste to vy? Došusí?
Koukám za sebe. Slyšíme taky šustění? Neslyšíme tě, Pepina. Jo. Neslyšíme ani jestli... Pepina. Já se ptám, jestli slyšíme taky šustění. Hoď se perception check. Já se koukám za sebe, vidím něco jako. To fuck. Natural 20. Natural 20, ok. S tím si dokážeš všimnout, že tam jsou zaválené prostě nějaký trámy a tak. A přijde ti, že nějaký ten bordel za nima, že tam něco jako je. Jakože... Je tam jako tak místa, že by tam mohlo být něco velkého, nebo je to spíš něco malý? Určitě nic velkého to není. Je tam jako tma? Velká? Celkem jo, ale když se jako podíváš zblízka, tak rozeznáš věci. Počkej, jestli je tma, tak já můžu vykástit Dancing Lights po tomhleto místnosti. Jo, to určitě můžeš to tam dát. Jo? Tři svítící koule. Něco dalšího, potom to se to rozsvítí. Ok, když se tam podíváš, tak tam vidíš myší bobky. asi tady je myš. Já, tak dobrý. Chargy, Liz, běžte se podívat dolů, já vás budu krýt. Když bude něco vystřelte jeden z vás paprsek nahoru, světelný, a my se jdeme dolů. Máš na sebe nějaký armor, že? Jo, klidně pojď za mě, tak pojďte, já prostě vytáhnu svůj štít jako. Miliane, Olivere, a my budeme stát tady, aby kdyby nás oni přišli trošku dřív, tak... aby viděli nás, jakož jsme byli vokální během té debaty, tak aby si nás všimli hnedka. Já se dávám Mage Armor a jdu teda za... Let's go. Může mi dotázku, co se děje, já jsem tady teď nějakou chvíli nebyl. Chýš... ...s nějakýma podivnýma lidma. Jo, Chýš, Charge, Zlis jdou do schodu ve Chýše, já s Oliverem, s Melianem čekáme venku na ty týpky, kdyby přišli dřív, aby jsme jim udělali krytí. Čekaj, jaký týpky, co? S podivnýma týpkama, co zavraždili stráže, a pak vám řekli, že se s nima máte setkat, jestli chcete vědět víc o tom. Jsem tady asi dlouho nebyl, pardon. Můžu se na to kouknout potom, teďka do toho nebudu nějak zabrout. Dobře, takže my teďka čekáme na nějaký týpky. Okay. Tak jo, vy jdete teda dolů k těm dveřím, jste říkali. Já jdu první se šítem pro sebe předu, jakože. Sejdete schody, jsou před váma dveře a jedna kulička. Kulička? No to, co hodil, že Silman. Náhodou, to bylo taktický. Co vytáhnu zbraně. Tak to otevřeš to? Já ti kryju tě. Tak... jsou asi dřevěný dveře, co? Jsou to dřevěný dveře. Tak já zkusím prostě držet jako štít, ale zároveň jakoby takhle posouvám to dveře. Jo, posouváš ruku, nenahmatáváš kliku. Nejde klika. Co? Takže když dám pryští, tak vidím tu kliku? Vidíš díru po klice. Oho, tak můžu jako to tlačit do dveří, ne? Jsou zavřený. Můžu tam přijít a použít tý vstus na to, abych... Tady ty ani nevíš, že ty nejsi s náma, ne? Jo, já to nevím. To je pravda. Není klika, dveře jsou zavřené, takže jediný co, tak bude muset vykopnout dveře. Zapálit, ale... Takhle schovaný, to tady ještě udusíme. To radši nedělej. Tak zkus to vykopnout. Tak jo, položím si štít na stranu a prostě chci vykopnout dveře. Ty vole, ty vole. Můžu pomoc? Můžeme to vykopat třeba spolu? Nevím, jestli na to máš dost místa. Určitě na to nemáš dost místa, to je úzká chodba taková. Okay. Prostě do skleba. Hypse, zase mi píču, 14 vám. Kopneš do toho, nic se nestane. Au. Potom ti cítíš, že to je masiv, že to nejsou normální dveře. Tak jako buď bude muset najít kliku, anebo... nevím. Zkusím aj svým Warhammerem prostě do toho bouchnout. Nenápadně, ty vole. Jako zkus to, hoď ze stavče. Ach jo. 18. Už nás dostal. Nepodaří se ti ty dveře vyrazit, ale uštípneš
nějaký kus toho toho uvnitř do toho rýhu. Pokud to chceš rozmlátit, můžeš, očividně to půjde. Chvíli ti to potrvá, ale půjde to rozmlátit. Máme čas. 8 hodin do půlnoci, jako, takže máš všechny výhody. To budeme jenom čelit a úplně, jo, nic neslyšíme, jako venku, ne? Slyšíme tam ty rány, že jo, ne? Už to bude spíš 7 hodin, jo, určitě slyšíte rány. Já tam asi dukám. Jako jo, no. Když se tam podíváš, tak vidíš, Lehis, tak kouká prostě na rýhu ve dveře. Co to děláte? Teďka, když sem přijdou, tak to poznají, ty vole. No tak, co už, no, tak... Nebudu mít dveře, no. Já mám páči to, tak to zkusím tam dát do té díry a pomáhám, jakoby, když to bude mlátit. Jakože, je super, ale tam díra, jako tam asi nebude, jako... Jako, on bude mlátit, ty mu to akorát zhoršíš, anebo dostaneš kladivem. Dobře, je to fakt, je to fakt úzký, okay. Je to prostě očividně na jednu osobu, dobře, aby se tam dobře, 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 prostě dobře, dobře, dobře. Tak pojď, Charge, zkus to tam dát, hele, jo? Když tady rozmlátím úplně na sračky, tak zkusíme trošku racionálnější řešení. Můžete rozhořit, že pašet, to tam nedostaneš. Doufám, že tam budou nějaký pasti, takhle. Tak já to zkusím tím crowbarem zavřít. Krumpáč tam nedostaneš. Crowbar. To je krumpáč, ne, to je páčidlo. Páčidlo. Doktora Freemana tam nedostaneš. To rozsekej to tím kladivem prostě. Počkej, já můžu tam zkusit si kouknout aspoň. Vidím, tam prostě chybí klika, kdybych prostě měl kliku, něco, co je jako klika. A to je jenom jakoby čtverec, ne? Klika. Vidíš, že tam je kruh. Kruh. Kolečko. Kruh? Jak? What the fuck? A vidím tam v tom kruhu nějaký jakože třeba něco, co tam zapadne nebo něco takovýho? Aby se to jako točilo, aby to za něco zabralo, že jo? Dokola, že jo? Protože něco odemkneš tím, že dáváš kinetickou energii a v kruhu, když točíš takové moc... To není problém, já přemýšlím, jestli bys tam viděl vůbec. Do té dírky. Protože jako... Tak já vezmu... Když se kopneš do té dírky, vezmu, na druhé straně je tma. No počkej, já vezmu prostě ten kus toho kovu nějakýho zahnutýho a budu si tam čukat, že jo? To můžeš, a ty jo, tam poznáme, jestli tam něco je, že jo? Když jdeš, nebo jestli když jde něco stlačit, že jo? A děláš takhle tím, tak cítíš, že tady někde je otvor. Že tam je otvor. Nějaký, jo, že tam, a jakože, jaké větší otvor? Jo, takový trošku větší otvor, no. To samý tak na vezmu, straně. Tak vezmu velký železo jakoby ve velikosti toho otvoru, třeba. Kde vemeš železo ve velikosti? No v těch Steve Tools. Ono je, jak je velký, jakoby? Steve Tools jsou dělaný na odemykání zámků. To znamená, no. Že tam jsou tenký věci, které dokážou vyháčkovat západky. No. Tam nemáš nic, co by bylo, nebo jako, máš věci, které tam dostaneš, to je asi pravda, ale nedotočíš tou klikou. No a vem si, představ si, jaký byly zámky v té době. Západky. Tohle to není zámek. To je klika. Já vím. Dobře, chápu. Nezařešíme zámek, jestli chceš vyháčkovat zámek, já tě nechám. Ale já se jdu kouknout. Jo, to je zámek. Já jsem chtěl do té díry, po té klice se koukat. Ne, bavíme se o... Já jsem celou dobu chtěl do té díry po té klice. O tom se bavíme. Jo? Že mlačíš, to má malý díry, pičo. Normálně máš dveře, takže máš kus železa, v tom železe je... Díra na kliku, díra na klíček. No. Ano. A prostě můžeš vzít svoje Thief Stools a můžeš to dávat do té věci o kliky, ale těma Thief Stools to udělat díkou? Netočíš, protože to zlomíš. Nemůžu to udělat díkou? Ne, ten otvor je moc malej na díku. Jo. Teda bys měl stileto, ale to nemáš. No teoreticky, kdyby to vyháčkoval, tak vlastně tím otevře západku. A může to můžeš vlastně zámkem jako... Můžeš nějakýma zámkama jako otevřít, jako... Bavíme se o středověkém zámku. Jo, já chápu. No, tak to asi budeme muset jako vykopnout, anebo si budeme muset... No tak, jdeme štípat. No, anebo budeme muset doufat, aby si toho nevšimli, že jo? Tak... Nebo to můžeme nějak zkusit opravit, ale... Jak je to jakoby obvious, když na to koukneš? A mě bude tma tady. Víc. Chceš rozmlátit ty dveře prostě, je tam, ty vole. Je tam slušná. Ježišmarja. Je to prostě drejha,
prostě Warhammeru. To prostě moc přemýšlím. Já si myslím, že buď to teď půjdeme do píči, anebo nemáme jinou možnost ještě rozmlátit. Musíme se teď rozhodnout, máme prostě dvě možnosti. Kámo, prostě... Jako je to na vás, vy jste tam tři dole, takže Liz v charge nějak ukecejte, vole Pepina, ať vám do toho neskáče. Řeči a sejměte ho. Třeba se podívat, ne? Se na druhé straně. Tak jako jsem byl taky už dole, jako prostě úplně já bych šel do píči. Tak musíš tam nějak dostat, tak buď nějaký kouzlem, to nemůžete vycítit z toho kouzlem. Ale když se tam dostaneme o půlnoci, když říkali, že si teď dáme sraz. Musí to být něco prekérního, něco jednoduchého, tak koukněte si někdy nějaký skrytý tlačítko, nebo já nevím, cokoliv. Můžeme třeba zkusit najít tu kliku, jestli nebude někde nahoře. Bude schována za květináčem, ne? No tak to, někdo schovává klíče, někdo kliku. Já se jdu kouknout, jestli nejdu kliku, vole. Ještě chci to zkusit. Můžu tam strčit prsty do toho, do té díry? Ne, je moc malá. Moc malá, aha. Fisting. To jsem chtěl actually to zatlačit k sobě, víš? Kde je Silmarův Lightning Orb? Uvidím tam nahoře. Žádný Lightning Orb nemám. No to si kástil. Řekněme, že je 18.00. Ano? Já mám skobu a mám kladivo, můžu tu skobu zkusit narvat jako a zabůchat tím kladivem, aby se tam jako zasekla, aby to bylo jako klikat. Brain damage z tohohle toho. Skobusky. Okej, počkej, já se jdu najít obvyklý průměr skoby. Skoba je to Python, se tam jmenuje Python, což mi našli, že to je skopa, ale... Kámo, to by se zničil. No počkej, to nevadí, ne? To vadí, vole. Jestli to nechceš otevřít už vůbec. Celou dobu řeči, že to nechcete zničit, ale už je to stejně naničený, tak proč to prostě nezničíte, to kámo? To nedává vůbec smysl, vy tady řešíte. To je jak stejný, ty vole, jak s tím, vole, tím orgánem, vole, u mě. Prostě to rozmrdejte, tu vymrčaný dveře. Já všem říkal, já mám pro vás epický ark. Tohleto je ono, kámo, dveře. Já jsem genius. Kámo, prostě to rozmrdejte. Nebudem tady hodinu řešit fucking vymrdaný dveře, vole. Fak už mě mrdáte, vole. Prostě to roz... Kámo. Tak jo, Liz, vem to kladivo a prostě zní zasraný dveře, ať se může podívat na druhé straně. A nebo prostě můžeme počkat jenom do té zasraný půlnoci, jak nám říkali, ať počkáme, ty vole, prostě, ale ne, ty vole, prostě... Prostě ne, my radši zničíme ty dveře, proč? Jak jsme se sem dostali do prdele? Protože to furt interceptuješ s nějakýma, vole, hypercvole s teoriema a stejně to nic neudělá, vole, s tím, no, prostě to nikdo. Prostě já bych počkal do půlnoci a pak se sem vrátil, ty vole. Já už mrdám, fakt, jo. Tak co děláte, kurva? Liz, si to na... hlavu, jde nahoru, ty vole, a kupe, já bych šel do píči. Já se to sekl, vole. Milion s tebou. Já se jdu podívat. Liz, prosím tě, rozmrdej to, řekněte mi, co bude vevnitř, já to nemám. Olivere, pojď taky nahoru, nech je klidu pracovat, prosím tě. Jo, tak já jdu nahoru. Ty vole, ty frajeři budou zasraný. Tak jo, to rozmlátit. Jdeme to rozmlátit. He, oni nám neřekli, že jakoby je to... Trvá ti to tak 10 minut, než to rozkáž dost na to, abys to potom mohl jako otevřít úplně, ty dveře jsou na stračky. Když se tam podíváš, tak je tam poměrně prázdná místnost. Je tam stůl, několik židlí a nezapálený krb. Super, tak 10 minut tady štípu dveře, vemte si, co potřebujete. Já bych šel do piče. To začnu prohledávat. Ne. Není tam nic schovaného. Já bych jako, asi ne to. No nic. To by se vysedal. Teďko. Naše cesty pokračují dál na sever. No asi jako se s nima už nemůžeme sejít, že jo? Já můžu ještě tak udělat jako taumaturgy, ale jako, že dveře tam budou, už to bude vypadat, že tam budou. Nechce dělat taumaturgy, to nedělá. Ale co můžeme, jít do prdele a vrátit se tady o půlnoci a dělat, že... Jo, no jo, jo, to můžeme udělat, že jsme to jako nebyli my. To zní jako cool plán. Nahoře neřekneme, že jsme to rozebali úplně celý, ať to myslej, že to byl někdo jiný. Jo, pojďme to zkusit.
Dobrá, jo. Tak jo, ale poberte všechny věci, co bychom tady mohli nechat. Třeba ty tvoje kulička, Silmare. Vypadla ti. To je pravda, to je pravda. Já tam nejsem, já jsem nahoře. Aha. No tak i vezmu. Jo, já o ní vím, taky. Vemete po sobě důkazy, jdete do prdele a vrátíte se o půlnoci. Jo. Pojďme to skrybnout něco cool, ty vole. Pojďme to. Tak jo. Vracíte se o půlnoci. Jdete dolů po schodech. A když dorazíte do té místnosti, naleznete papírek. Na tom papírku je napsaný, toto místo bylo kompromitováno. Nevíme, kdo po nás jde, ale pravděpodobně zjistili, kde se schováváme. Nové místo je hora, která dokáže pomoci. Musím teďka improvizovat na hádanku. Mějte se mnou, prosím, strpení, jo. Pohodě. To je to dopisat, ty vole, dobrý. Místo je hora, bez které se žádný námořník neobejde. Kámo, kdo, to je maják. Další vypíčená hádanka, kámo, kterou nerozluštíme. To si, ty je to maják. Je to maják. Přesně tak. Asi, jo, to bylo to úplně slovo, který to bylo pro nás. Jako jdeme k majáku? Ale tam určitě nějaký maják je. Je tam jeden nebo jich víc? Co víte, tak víte pouze o jednom majáku, který svítil, že v noci, kdy jste byli v té země, který jste mohli vidět. Takže víte přibližně, když ho budete hledat, tak ho najdete. No. Tak asi to na nás čeká, takže jdeme tam. Šupky, dupky. Tak jo, jdete směrem do města, podaří se vám procházet prázdnýma ulicema, snažíte se pravděpodobně vyhybat spíš strážím. Nemusíte na to házet stelček, ale prostě pravděpodobně jdete cestama, kde moc nejsou, snažíte se tomu vyhybat. Když dorazíte k majáku, jste před majákem. Co teď? Jdeme dovnitř? Asi jo. Tak jo. Doma je, zatáhnete za kligu, maják je odemčenej. Když vejdete dovnitř, vidíte vidíte stůl s židlí a prostě nějakýma papírama, nějaký prostě jako inkoust a tak dál. Potom vidíte točitý schodiště nahoru. Tam. Mám jít jako první, bojíte se, já nevím. Tak tohle zběješ, já půjdu za tebou hnedka. Well. Tak jo, dojedete nahoru, dostanete se do takového mezipatra, kde sedí Gabriel a další dva lidi u stolu, protože jsou připraveni a pokyne vám, že si můžete sednout. Si přisednem. OK. Nevíme, co se stalo. Vypadá to, že někdo nás mohl odhalit. Možná nějak zjistili, kde bydlíme, nebo... Možná zjistili, kde má být tohleto setkání a nevíme, kolik mají informací. Doufám, že to nějak nestíží vaší misi. Možná nás někdo mohl slyšet během naší konverzace? To nemůžeme vyloučit. Doufám, že nás tady nenajdou. Zbavili jste se toho papírku, spalili jste ho? Mám ho u sebe. Výborně. A to má je, ukáže ti na krb, že to tam můžeš hodit. Jo, hodím to tam. Tak jo. Nyní k věci. Nemáme dost lidí na to, abychom mohli dělat operace i jinde. A proto bychom měli misi i pro vás. Jelikož jste na straně dobra, tak bychom vás chtěli požádat, jestli byste nemohli následovat jeden z těch vozů a zjistit, kam odvážejí lidi a zjistit, co tam vlastně dělají. Víme časy, kdy nejčastěji jezdí. Ale záleží na vás. Naprosto rozumíme toho, pokud se nechcete zúčastnit. Jako,
My ve finále potřebujeme stejně aspoň protislužbu, abyste nám pomohli obstarat loď nebo kapitána, který by nás vzal do těch vírů za dalším hrdinským kamenem. Rozumím. Nemohu vám nic slíbit. Nemáme hodně prostředků. Tohle to všechno neděláme pro peníze. Pokusím se pro vás sehnat aspoň co nejvíc peněz. Případně loď. Pokud... Ale pouze v případě, že se nám to podaří. Nemohu vám to slíbit. Zakouknu jako na vás všechny, jak vypadáte v obličejích. Kde souhlasíte, nebo jak vypadáte v obličejích. Tak proč ne, jak se jsme to chtěli udělat, ne? Se chci podívat, co tam... Jako želva. Jo. Je takový jako úplně indifferent, jako úplně, jako ale chtěl by spíš pomoct jako těm lidem, to zase jo, než jiným, že to se mu nelíbí, že u naši lidi. Tak. No, hlavně nemáme peníze na loď, jo. No, co taky jsme... ale zase se samozřejmě nelíbí ty týpci, že prostě vraží taky úplně jako všechny. No dobře, pojďme, dejme tomu, že souhlasíme, ale co byste měli o nás vědět, jednu věc. A tu, že též i po nás, že též máme nepřátelskou frakci, která pro nás, po nás jde. Kterou by bylo vhodné, kdyby nikdo z vašich agentů, který možná s nima spolupracuje, omylem je nezaslal za náma. Kdo to je? Kdo po vás Dejme tomu, že po nás jdou členové Kupritového ostří. Kupritové ostří. Ano. Tak jako podívá na týpka vedle něj a ten potom si sáhne jako do svého kabátu, ne? A vytáhne nákres. Nákres člověka. Nevíme přesně, kdo to je, ale s tady tím člověkem je spojeno vaše Kupritové ostří. Zaslechli jsme některé z těch, po kom jdeme, se o něm bavit. Jak ta postava vypadá na tom obrázku? Vypadá to jako mladší... Vypadá to jako mladší člověk. Může mu být tak 18. Okay. Barvy nepoznáš, je to čistě náčrt grafitem. Jo, takže to nejsou ti škorpioňoví, jo, ok. Ne, je to nějaký mladý týpek. Ok. Nevíme o něm moc, čistě jenom to, že je důležitý. A to, že patří k těm Kupritovým ostřím. Nikdy jsme ho neviděli. Obecně všichni, jenom tady ten, kdo udělal ten nákres pro nás. Jednou, když tady cestoval. Od té doby se tady neukázal. To bylo tak 2 měsíce zpátky, když okay. Začali tady jezdit kočáry s lidmi. Třeba by se mohlo stát, že váš nepřítel je náš nepřítel, nebo spolu spolupracují. Upřímně, je nám jedno, kde je váš nepřítel, kde je váš přítel. Jediné, co chceme, je zbavit se korupce v tomto městě. Víc nás nezajímá. A pokud vy neprozradíte Kupritovému ostří o našich aktivitách nebo naší lokalitě, tak si na to můžeme plácnout, na tuto misi. Mohu vám slíbit, že nikdo nic neprozradí. Tito dva rádci jsou mý nejbližší, proto jsou zde. Ok. Máte mé slovo na amakýrské, na rod mého otce Amakýra, Amakýrský house, že uděláme, co je v našich silách. A vy máte mé slovo. Kočáry vyrážejí buď to brzy ráno, někdy i třeba v 5 hodin ráno, a poté ještě v 6 hodin večer. Nebo spíš neřekněme, že v 11 večer. To je lepší. Nevím, proč jsem se řekl 6. To je divný.
že byl to první, ten první čas. Brzo ráno a 16, 18 hodin? V pět ráno a v 11 večer. A, takže jakoby v ty časy, přesně. Mm-hmm. OK. Víte, co se stalo dneska, že to jelo takhle mimo... To je pravda. Nevíme, tohle se nestává. Je podivné, že jel vůz takhle pozdě. Naštěstí patrolujeme cesty, nebo ne cesty, ulice města pravidelně ve skupinách, abychom mohli zamezit jakémukoliv bezpráví. No, byla ta trpaslice nějaká speciální. Jo, měla nějakou divnou krev, prej. To je pravda. Je pravda, že paní měla jinou krev než ostatní. Zeptali jsme se na to. A nedokázala nám to vysvětlit. Prej ještě nedávno byla normální. Říkala, že si vzpomíná pouze na to, jak byla u sebe doma. Normálně šla spát v noci. Žije v království Solitarius, což je ostrov nedaleko odsud. A najednou v noci jí probudil jakýsi rachot. Potom jí někdo přepadl, probudila se na jakýsi posteli, vedle ní nějaký prostě sklenice s nějakým žlutou tekutinou. Byl to připojený přímo do její žíly hadičkou. Pak si pamatuje už jenom, jak je v kočáře a potom, jak jste ji zachránili. Hrozný to osud. Ještě jsme se s nikým takovým nesetkali. Ani s nikým, koho bychom zachránili a byl by takový. Jak, jakože byla předtím normální? Jakože teď je nenormální? Nebo co tím jako chcete říct? To jsou její slova. Nevím, co se snažíte naznačit, ale prostě její krev je nyní žlutá a nebývala. Podle toho, co ona tvrdí. Zajímavé. Má dobré. Vaše krev jinou barvu, když jste tak agresivní na slovo normální. Nevím. Co já vím, tak má krev je červená, stejně jako pravděpodobně všech tady u stolu. Můžu nastavit ruku, vzít moji iklu a trošku se bodnout do prstů, ať jakože... Jo, můžeš. To vidí? Aha. Určitě to není obyčejná krev, to vám můžu říct. Jasně, protože já krvácím červeně. Jak krvácí on? Žlutě. Jako čarč. Jo. Hustý. Takže ty... A kdy se ti to stalo? Je to taková svítivá žlutá. Nevím, musím už. Nevím. Okay, tady budeme končit asi. Tak jo. Okay. Bye bye.